Milí mládežníci, držím v ruce třaskavinu, zbraň těžkého kalibru. Tento týden vás chci pozvat v rámci modlitevního týdne mládeže ke společným modlitbám. Je krásné, že v rámci modlitevního týdne mládeže máme téma přednášek modlitba jako způsob života. Jsou krásně napsané Fabiánem a Anitou. Ze Švýcarska je tam spousta inspirace, barev, aktivit, různých věcí. Ale to nejkrásnější není, co je tady, ale to, k čemu tě to povede. A to je k tomu, že budeš se s Pánem Bohem modlit. Že se budete jako mládež společně modlit a přednášet svoje věci Pánu Bohu. Já věřím, že Pán Bůh vyslyší vaše modlitby, že se dostanou k jeho trůnu, že se bude vlamovat do vašich životů a že udělá tu změnu ve vašich životech. Modlitba má obrovskou sílu. A doufám, že nebudeme potvrzovat to, co si myslím, že je největším problémem naší církve, a to, že o věcech jenom hovoříme, o skupinkách, o modlitbě, o čtení Bible, ale nepraktikujeme to. A tak tě chci pozvat tento týden, pojď. Otevři svůj pokojíček pro mládežníky, připraví něco dobrého, přečtěte si přednášku a modlete se. Modlete se, zkuste Boha ve svém životě tento týden prožívat intenzivně a já věřím, že se Pán Bůh k vám přizná a budete jím vedení. Ať ti Pán Bůh žehná.